Jenčov. Jedná se o zříceniny královského hrádku na skalnatém ostrohu obtékaném ze tří stran potokem Vůznicí. Nachází se 7 kilometrů od Nižboru. O založení hradu není nic známo, avšak dle archeologických nálezů je patrno, že hrad stál už na počátku 14. století. Je nejmenším z našich královských hradů. Na nižším stupni ostrohu jsou zachovány obvodové zdi, zřejmě dvouprostorového paláce i s vylámanými okny, a na vrcholu ostrohu skalního se pak nalézají zbytky obytné věže. Hrádek je v současné době upravován. Jedná se o snahu nějakého spolku na záchranu hradu Jenčova, on se někdy také nazývá Jinčov, a jedná se o takovou královskou chatu. Jako my teď jezdíme na chaty, na chalupy, tak tohleto něco bylo v královském loveckém hvozdu. A tenhle ten hrádek se málo ví, tak on byl vybudován, byl vybudován tento hrádek a nedaleko něj byl vybudován hrádek Pilštejn, z něhož se do dnešních dnů nedochovalo vůbec nic, ale byl to jeho sesterský hrad, který de facto vypadal úplně stejně. Byli od sebe vzdáleni pár kilometrů, ale právě že se stali takovým útočištěm těch králů, kteří byli v tom křivokládském loveckém hvozdu zrovna na lovu a nechtěli navštívit velký hrad Křivoklád, ale chtěli pouze přespat, tak jim byly k dispozici tyto dva hrádky.